Když jsem se dozvěděl o možnosti natáčet další z reportáží regionální televize Jih v Prušánkách v unikátním sklepním městečku Nechory, neváhal jsem ani minutu. Výborné víno, lahodný burčák a skvělá zábava. Tak to je tradiční nechorské vinobraní. Tak na zdraví a pojďte se na to podívat. Oslavy vinobraní patří v Prušánkách k tradičním a společně s hory také k nejvýznamnějším společenským akcím a tomu odpovídá i atmosféra a program. Začíná to průvodem, který jde z obce, od radnice vlastně, nebo od kostela sem k Nechorám. Jakmile sem průvod přijde, průvod krojovaných samozřejmě, proběhne zahájení, proběhne program. Bude vystoupí Nechoránek, vystoupí mužáci, vystoupí ženský sbor, k tomu nám hraje skupina dechovka Bojané, cymbálka Galán, takže bude to tady zhruba do 5 hodin, bude takový oficiální program a pak bude hrát cymbálka až do pozdních nočních hodin a samozřejmě poteče burčák proudem kolem a doufáme, že se lidé budou bavit. Vinobraní je pořádané pod hlavičkou obce, ale samozřejmě obrovský svůj podíl právě práce a vůbec výsledku potom dobrého mají ty složky krojované, to znamená ať už mužský sbor, ženský sbor, slovácký krůžek, Nechoránek, takže to jsou tradiční ty perly naše, které se nám starají o to, aby ten folklor tady žil. Skutečnost, že vinobraní v Prušánkách patří k oblíbeným a vyhledávaným akcím, dokládá nejen hojná účast domácích, ale také těch, kteří neváhají za místním vínem, burčákem a folklórem urazit stovky kilometrů, a to třeba i opakovaně. No tak my jsme z Liberce, celá parta, jsme tady už po několikáté, už to střídáme, že se jezdíme na otevřené sklepy, které jsou na jaře nebo v tom červnu a samozřejmě teďka na podzim je to pro nás takové zajímavější, protože si i procházíme vinohrady, kde teda vidíme skutečně tu úrodu a zaplať pánbůh, teda tady musím jako říct si, že tady na těch vinohradech je něco k vidění. A samozřejmě k tomu patří to víno, to znamená, že už jsme přelízli nějaký burčák, přelízli jsme nějaký vínočko u těch kamarádů, co tady máme a vždycky tady fantastická atmosféra, k tomu ten cymbal, což u nás jako tam na tom severu to tam nemáme. A jako pro nás jsou ty Nechory a Prušánky, to je takový už jako pomalu srdeční záležitost, takže vždycky se sem přijedem strašně rádi pobavit a poveselit. Přijeli jsme z Českého ráje, jsme tady poprvé, ale jezdíme na Moravu pravidelně, většinou do Strážnice, do Petrova. Víno super, jako obvykle a jako dobrý. Cymbálovka výborný, jako. Líbí se nám tady. Víno a burčák teče při Prušáneckém vinobraní doslova proudem. Návštěvníci akce přitom mají díky ochotě místních vinařů jedinečnou možnost vše ochutnat, jak se říká, přímo u zdroje, tedy ve vinných sklípcích. Je to naprosto spontánní, kdo má burčák nebo kdo chce si se pochlubit svými výrobky, ten sklep otevře, pozve si koho chce, kdo jde kolem. Naprosto spontánně a bez jakéhokoliv zásahu zvenčí. Chodím pravidelně už mnoho roků tady, 28-29 roků tady chodím pravidelně a je to takové vyvrcholení toho roku. Hlavní jsou teda hody, ale to je taky pohody hned to nejdůležitější, co jako tak pro celou chasu a pro celý ty Prušánky je tady vynobraní, říkám, to je takové už podzimní a je to, když vyjde počasí, je to tady lepší, jak. A ještě my máme teda v květnu májové zpívání mužský sbor, to bývá taky dost navštěvované, takže a to jako je taková rarita tady, že to je to prostředí u těch Nechor je to paráda.
Jak už několikrát zaznělo, vinobraní se tradičně odehrává v unikátním sklepním městečku Nechory, na které jsou v Prušánkách právem hrdí. Je to náš poklad, to je skutečně něco, co jsme zdědili od předků a je to, jak jste řekl, je to unikátní záležitost, unikátní v tom, že je to aglomerace zhruba 430 sklípků na jednom místě, tvořících vlastně samostatnou vesničku, jakoby, která je nějaké 2 kilometry od samotné obce vzdálená, což skutečně je v rámci Jižní Moravy unikát, možná i se dá srovnávat, nebo možná je to unikátem i v evropském měřítku. Ostatně kouzlu Nechor zhruba před 7 lety podlehl i 60-letý Američan Rick. Ve své rodné Virginii všechno prodal, aby se mohl právě na jih Moravě i se svou ženou přestěhovat. A jak sám říká, na to, aby se do místního kraje a konkrétně do unikátního sklepního městečka zamiloval, mu stačilo pár minut. Krásný lidi, krásný víno. No. To je perfektní, perfektní. Já mám vinný sklep, no, je, není moc velký, ale stačí pro 2. A jeden pes. A plány do budoucna, pokud jde o vinobraní a samotné Nechory, i v tom mají v Prušánkách jasno. Co chceme rozhodně vylepšit do budoucna, tak je prostředí. Chceme tady trošičku upravit ten tanzplac, tady jak se tomu říká, kolem, co sebe tady vidíme. Chceme ještě dodělat komunikace tady u Nechor, abychom se nebrodili v blátě, když teda zaprší někdy. Takže spíš v tomto chceme pokročit významně v příštích, rád bych to viděl tak do 2 let, aby to bylo. A co se týká toho vlastního programu, tak se domnívám, že tak, jak je, tak je udělaný hezky a tradičně. A proč měnit něco, co je tradiční a co se osvědčilo?